Vítejte u další epizody, kde vám opět ukážeme místo, které je tak nádherný, že vám začne být líto, že bydlíte tam, kde bydlíte. Dneska se mrkneme do Arturspasu, na místo, kde jsme strávili tolik dní, že už nás skoro adoptovali místní ptáci. Je to kousek od Christchurch a výhledy jsou tu překrásné. No a po zhlédnutí videa budete pravděpodobně chtít letět taky. Takže to berte jako varování a šetřete si na letenky. A začínáme rovnou divokým ptačím MMA. Dva samečci, New Zealand Fantail, maorsky Pí Waka Waka, česky Pavík popelavý. Fakt je to Pavík popelavý. I když to zní jako Disney postava, kterou vyhodili, protože byla moc divná. Nikde jinde na světě ho nenajdete. Je to malý, krotký ptáček, který rád žije třeba i v zahradách nebo parcích. Když si zpívá nebo se chce prostě jen předvést, tak roztáhne ocasní péra přesně jako páv a poskakuje z větve na větvičku, aby ukázal, jak je nádherný. Ti dva se tu hádali o teritorium samičků nebo o to, kdo líp pózuje do kamery. Těžko říct. Tihle ptáčci jsou extrémně krotcí. Chodí s váma i na výšlapy, protože očividně nemají v životě nic lepšího na práci. Jeden s námi jednou šel celou cestu a zpíval jako život. Skoro jako kdyby chtěl zpropitnout. Tihle se chvilku prali a pak odletěli. Stejně jako motivace každého, kdo si dá novoroční předsevzetí. Arturův průsmyk je jediná spojnice mezi západem a východem Jižního ostrova. Takže něco jako dálnice D1. No, kdyby byla krásná, fungovala a nespůsobovala nám trauma. Vede skrz Jižní Alpy, které vznikly takovým tím klasickým ahoj, jsme dvě tektonické desky, tak se srazíme a uvidíme, co se stane. No a vznikla z toho tahle nádhera. Další cíl, Castle Hill. Castle Hill alias Kuratavhiti. Tohle místo je tak spirituální, že ho Dalaj Lama označil za duchovní střed vesmíru. Jo, vesmíru, ne okresu Chrudí. Jsou tu obří vápencové balvany, vyskládané tak dokonale, že to fakt připomíná prehistorický hrad. Jen bez vstupného a bez týpka, co by sem dorazil v zimních kroksech z odznáčky a choval se, jako by to tu celé postavil minulý víkend. Když na nich stojíte, jste obklopeni prstencem hor a máte pocit, že jste v jiné dimenzi. Taková kombinace sci-fi, Narnie a reklamy na minerálku. Kameny tu mají všechny velikosti. Menší, za které se kluci schovávali při koulovačce. I větší, na které lezli horolezci. A naše stará známá modelka Lída pózovala, jak na titulku časopisu Outdoor Vogue. No, prostě každý si tu najde něco. A pokud vám je to nějak povědomé, tak ano, tady se natáčela velká bitva z letopisu Narnie. Tady už jsme v typické krajině nižších poloh Arturspasu. Žádné lesy, jen traviny, kamení a pár stromů, které vypadají, že se sem dostali omylem. Je to ideální místo, pokud chcete točit fantasy. Nebo přemýšlet o tom, proč jste si oblékli černé triko do 30 stupňů Celsia. Cestou zpět jsme se zastavili u jezera Pearson. To vás taky praští do očí svojí krásou. A pak Springfield. Ano, tam, kde mají obří donut. Povinnost. Pokud znáte Simpsonovi, víte proč. A pokud je neznáte, tak to máte brutální mezeru ve vzdělání a co dohánět. Právě jsme na výletě a nacházíme se v Hakatere Reservation Park, což je místo, kde se natáčel Pán prstenů. Další zastávkou je Mount Sunday. Filmoví fandové už vědí. Tady stával Edoras, hlavní město Rohanu z Pána prstenů. Tady teče řeka Poc. Krásná, čistá, perfektní na koupání. Dokud do ní nevlezete, protože pak zjistíte, že má asi 2 stupně. Došli jsme na parkoviště. Tahle říčka se jmenuje Poc. A ten nenápadný vršek před námi je Mount Sunday. Za slunečného počasí je z něj úžasný výhled na zasněžené vrcholky kolem dokola. No prostě takový přírodní IMAX. Dneska ale sluníčko mělo dovolenou. Mraky nás nemilosrdně odřízly od výhledu, takže jsme viděli tak akorát svoje boty. Ale i tak to tu bylo fakt kouzelný. Příroda prostě umí, i když vám zrovna hází klacky pod nohy. No a tohle je klasika. Idioti, co do mapy prostě musí načmárat svoje jméno. Evidentně potřebují světu sdělit, že existují.
Co si budem. Peter Jackson měl při natáčení rozhodně trošku lepší počasí. Jedeme dál. Na Zélandu platí, čím hezčí místo, tím horší cesta. Takže ano, 20 kilometrů po štěrkačce rovná se 1,5 hodiny drncání jak v kočáru z 18. století. Ale je to nádhera. I cesta tady je zážitek. Hlavně, když vám to teda nevystřelí tlumičem. Jezero Coleridge. Obří, krásné a kdysi plné ledu. Teď je z něj výrobna elektřiny pro celý Christchurch. Elektrárna tu stojí od roku 1914, což je rok, kdy Evropa začala ztrácet nervy a tady stavěli jezírkovou elektrárnu. Prostě jiný svět. A tady je copánková řeka Rakája. Příroda si tu oslavně plete copy, no protože vlastně proč ne? Není to poprvé ani naposledy, co se to stalo. Lezete si takhle nahoru, těšíte se na výhled a bum, mrak a udělá... Sorry, jako prostě dneska ne. Právě jsme vyšli na vrchol hory. Šli jsme 2 hodiny a na vršku měl být nádherný. Jsme došli na vrchol. Peak Hill to je, Helenko. Mluv nahlas. Mraky se toho dne rozhodli, že nás adoptují. Prostě nikam nejdete bez nás. Krajina je tu nádherná. Travnaté kopečky, remísky, stovky jezer. Většina ledovcového původu, takže studená jako pohled šéfa, když řeknete, že chcete proplatit další pracovní oběd. A protože jste dneska ještě neměli vodopád, tak tady jeden je. Už ani nevíme, jak se jmenoval, ale je jedním z tisíců, které tu Arturovo království nabízí. Jsou jako Pokémoni, nikdo nezná všechny. A teď tlumočím vlastní řeč, protože vítr hučel tak, že to znělo jako mixér s ledem. Jsme na Baileyspur, spát budeme dole v kempu Klondike. Původně jsme měli jít na Avalanche Peak, ale ranger nám to rozmluvil, prý je tam vítr 170 km/h. A laviny. A prostě velký špatný. A my nejsme úplně typy, co rádi riskují život kvůli záběru, takže jsme šli sem. A i tady je to boží. Rozhodně nelitujeme. Ta řeka pod námi je naše milovaná Waimakariri. Krásná, divoká, studená, prostě zélandská. A tady nahoře nás přišel zkontrolovat Kea. Jediný horský papoušek na světě. Roztomilý, chytrý a schopný vám ukrást boty, batoh a možná i auto. Ale o tom příště. Cestou jsme prošli lesem buků, které měly vousy. Doslova. A nebyla to iluze, ale lišejník. Teď už se s vámi pomalu rozloučíme tím posledním záběrem z treku, při kterém tak barevně svítila obloha, že jsme si připadali jak Alenky v říši divů. Až na to, že se teda nejmenujeme Alenky. Mějte se moc hezky a děkujeme, že jste se dívali.